Takže ahoj, moje jméno je Adam Provozník a tady s Honzou Stejskalem budeme hrát piškvorky. A o co si to dáme? Tak domluvili jsme se, že se vsadíme, že podlezem tady stůl a budeme u toho štěkat. Dost to, jo? No jistě. Tě vystřelím. No jo, a pojď to ukončit. Kousek. Ty hajzle. Ty vole. Takhle to je dobře, že jo? Není, takže takhle. Jsi začal dřív? Jo, musíš rychle. Tady máš. To si vyrovnáš, víš, teďka. Mm-hmm. Věřím si. To je velká bída. No jo. Ty hajzle. Já myslím, že to bude jednodušší trošku. Jsem kousek, ale... Co? Lehčího tam nebylo. Nehraje se mnou. No jo, jsem. Třeba nech toho. Jo, aha, jedem. Padlo ti to, takže si to pěkně... Ne, to tady ten musíš. Teď tam byl a teď to máš jako možnost. Co děláš? Já to dělám špatně furt. Takhle, že jo. A hraju s tímhle. No zdám. Je. Příš. První důležitý. Moje. Ale ty tam máš nějaký magnet. Je, to mohlo být. Ne. Jo, tak hraje, no, ne. Dobrý. A ty ten můžeš umístit. Jo, vlastně můžeš, že vlastně ho dám. Naopak. A ten napínavý. Já to dělám v tom době, ale teď už... Maria. Co ty? Ty vole, to není... Těším se, až mi zaštěkáš. Tak hav. Pořádně, pojď, zaštěkej. Ať to slyšet. Hav. Pojď knoze, pojď. Hav. Dobře, hodný pejsek. Kareme, děkuju. Dík. Já ti to vrátím ve vyjmenování.